Nejdůležitější věc, kterou na psích krmivech sledujeme, je obsah živočišného proteinu, jeho zdroj a jeho množství. Psi jsou totiž od přírody masožravci a tak je důležité, aby bylo v krmivu obsaženo dostatečné množství bílkovin, jejichž hlavním zdrojem je pro psy především maso. Bohužel se velice často setkávám s tím, že majitelé neumí správně číst obsah masa v granulích. Pokud je například na pytli uvedeno, že krmivo obsahuje 80% masa v čerstvém stavu, pak na konci výrobního procesu zbyde zhruba 30% masa ve stavu sušeném. Pokud naopak výrobce na pytli krmiva uvádí, že krmivo obsahuje zhruba 30% masa v dehydrovaném stavu, pak pro jeho výrobu bylo použito zhruba 80% masa ve stavu syrovém. Iberonatural obsahuje ve své receptuře 29% bílkovin pro dospělé psy středních plemen v běžné zátěži. Pro malá plemena, aktivní psy a mladé psy by bílkovin mohlo být i více, což ostatně nacházíme v dalších recepturách, takže za mě všechno v pořádku. I to je hezké vidět, protože v dnešní době trpí spousta psů přecitlivělostí na obiloviny. Nízce obilná nebo úplně bezobilná strava, například s obsahem brambor, batátů nebo rýže, je pro psy mnohem stravitelnější a vyváženější. Krmivo Iberonatural obsahuje pouze hnědou rýži, která je oproti klasické bílé rýži méně zpracovaná a tudíž obsahuje větší množství vlákniny, což přirozeně pomáhá trávicím procesům a pomáhá v problémech se zácpou. Dále obsahuje vitamíny skupiny B, hořčík a antioxidanty, které podporují metabolismus a imunitu, a dále má také nízký glykemický index. To je určitě velké plus. Přírodní ingredience jsou pro psy lepší než ty umělé. Jsou stravitelnější a je méně pravděpodobné, že budou způsobovat zdravotní problémy. Celkově bych řekla, že krmivo Iberonatural je velmi dobrou volbou pro majitele psů, kteří chtějí svým mazlíčkům poskytnout kvalitní a vyvážené krmivo s dostatkem masa. Jistě, Canicross je běh se psem. V dnešní době je to způsob, jak aktivně trávit čas se svým psím mazlíčkem a udržovat se v pohybu. Samozřejmě pes, aby mohl Canicross aktivně běhat, musí být v dobré kondici a správně krmený.